Dobrý lidi, vítejte u prvního teleshoppingu. Dneska je to s Horstem. Ale lidi, já jsem Horst a tady to je můj speciální králič. Vidíte ho? Tak. Neuvěřitelné je, co tady ten králič dokáže. Koukejte. To je rychlost, co? Koukejte, ty melony, jak jsou krásně nakrájené. Jeden jak druhý. Ohoho. Radost pohledět. A tady to by bylo všechno z našeho teleshoppingu. Takže volejte 789 389 799 359 a dostanete tady to, ten králič zdarma. A plus tady ten druhý. A plus tenhle melon. A plus tady ty melony. A plus tady to celý studio. Takže volejte do 5 sekund.